To je prosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Bobku, budíček, vstáváme, cvičíme, tělo i duši tužíme. Bobku, tak kde jsi? Co to tu vyvádíš? Taky cvičím, Bobe, ale v sedě. No to teda zírám. No to víš, hloupej kouká a chytrej se houpá. Jsem odvážný mladý muž na létající hrazdě. Jsem volný jako pták, stanu se básníkem. Já už vlastně jsem básníkem. Hele, básníku, kam tím fofrem? Pomoc! Lidičky! Zachraňte básníka! Zdravíčko, pánové. Neviděli jste mého kamaráda Boba? Doufám, že se neutopil. To by byla, pánové, výděčná škoda. Podle toho, jak mě bolejí packy, utopenej nebudu. Tady končím, pánové. Já jsem králík a ne sokol. Jauvajs, proč tak z hurta, pánové? Snad jsem toho tolik neřekl. Bob na mě určitě zapomněl. Teď, když má klobouček sám pro sebe. Tak kde pak je ten můj básník? Támhle je. Bobku, ahoj. Tak už si složil nějakou báseň? A tu skládám fošny a nosím trámy a hlavně dřu jako bobr. Ale dávej pozor, Bobku! No to jsem to vymnul. Díra v hrázi. Zachraň se, kdo můžeš! Vydrž, Bobku! Lidičky, utíkejte! Hele, králík! Ahoj, ušáku! Co pak asi potřebuje, Johne? No, co potřebuje nám sdělit, že se na nás valí velká voda. Mary! Bobe! Vydržte, pomoc se blíží. No konečně, kde se couráš? Těm dobrým lidem musíme pomoct, ale sami to nezvládneme, Bobku.
Ale že nám to jde, kamaráde, viď? Až se vrátíme domů, taky si něco postavíme, Bobe, že? To víš, že jo? Nemůžeme pořád bydlet v klobouku. A je to hotový. Ale myslím si, že bychom se měli rozloučit a raději rychle zmizet. Věř, nevěř, Bobe, ale dneska jsem úplně rozlámaný. Ahoj, kluci, ahoj. Ahoj, lidičky, máte pěkný domeček. Prosím tě, neprovokuj a mávej. Tak to nezdržuj a na kutě. Dobrou noc, Bobku. A jo, dobrou noc.